V tomto případě já tedy otevírám bod číslo 1. Je to petice číslo 17/P/2022. Jejíž název zní Petice proti omezování svobody slova na sociálních sítích. K tomuto bodu byli přizváni petenti dané petice. Za Společnost pro obranu svobody projevu jsou přítomní pan ředitel Vlastimil Veselý, pan předseda správní rady Daniel Vávra, paní provozní manažerka Gabriela Sedláčková a projektová manažerka Natálie Vachatová. Přizváni byli také zástupci Úřadu vlády České republiky, Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky a Ministerstva vnitra. Za Úřad vlády je omluven pan Dominik Presl z oddělení strategické komunikace, který se dnes ráno omluvil z důvodu nemoci. Za Ministerstvo průmyslu a obchodu jsou přítomní pan Petr Třešňák, náměstek ministra průmyslu a obchodu, a paní Viola Fíběrová, vedoucí oddělení služeb informační společnosti. Dva, že to čtu správně. Za Ministerstvo průmyslu a obchodu, co jsem říkal, za Ministerstvo vnitra České republiky je tady pan Radek Kaňa, náměstek ministra vnitra, a pan Petr Habarta z odboru bezpečnostní politiky Ministerstva vnitra. Také vám dobrý den. Petice byla předána petičnímu výboru dne 20. června minulého roku. Na žádost petentů byla petice zařazena jako bod k projednávání na petičním výboru. Petice byla poté projednávána na 13. schůzi petičního výboru, a to dne 4. října 2022. Na této 13. schůzi petičního výboru bylo přijato usnesení, ve kterém petiční výbor po vyslechnutí zástupců petentů po zpravodajské zprávě paní poslankyně Niny Novákové, informaci zmocněnce vlády pro oblast médií a dezinformací zástupce ministra vnitra a ministerstva průmyslu a obchodu a po rozpravě souhlasil s konáním veřejného slyšení dané petice, a to dne 6. prosince 2022. 6. prosince se v rámci 16. schůze petičního výboru tedy konalo veřejné slyšení petice, kde poslankyně Nina Nováková představila zpravodajskou zprávu. Vystoupili také zástupci petentů, konkrétně Jan Hořeňovský, Daniel Vávra a Vlastimil Veselý, a taktéž zástupci Úřadu vlády a Ministerstva průmyslu a obchodu. Petiční výbor následně přijal usnesení k projednání této petice, usnesení číslo 81. V daném usnesení bylo mimo jiné přijato, že petiční výbor doporučuje právě volebnímu výboru, aby se argumenty tvořícími obsah petice zabýval. Na 14. schůzi volebního výboru dne 8. prosince minulého roku bylo v bodu různé zmíněné přijaté usnesení číslo 81 petičního výboru a předseda podvýboru pro média a svobodu slova, který spadá taktéž pod volební výbor, pan Stanislav Berkovec, požádal, aby byla daná petice nejdříve přidělena podvýboru k projednání. To se konalo v úterý 11. dubna a na 5. schůzi podvýboru pro média a svobodu slova, na jejíž program byla tato petice zařazena. Na daný podvýbor byli přizváni zástupci petentů, zástupci Úřadu vlády, také Ministerstva průmyslu a obchodu a Ministerstva vnitra. Na této 5. schůzi podvýboru bylo přijato usnesení číslo 6, které představí zpravodajka této petice, paní poslankyně Nina Nováková, a které vám bylo taktéž zasláno pro informaci. Já nyní tedy požádám o úvodní slovo paní zpravodajku poslankyni Ninu Novákovou. Prosím. Děkuji za slovo, pane předsedo. Já, jestli dovolíte, protože jsme tomu věnovali opravdu hodně času a bylo realizováno veřejné slyšení související s peticí proti omezování svobody slova na sociálních sítích, tak bych nějak neopakovala svoji zpravodajskou zprávu a tak dále. Dovolte mi jenom, abych konstatovala nebo upozornila na několik momentů, které se zdá se mi velmi dobře konkretizovaly na úterním zasedání podvýboru, protože na ně byl čas. Petenti se domnívají, že na sociálních sítích dochází k omezování svobody slova bez řádného zdůvodnění a bez možnosti rychle se ohradit třeba vůči smazání příspěvku nebo zablokování celého profilu, že tam vlastně není dostatečná možnost, aby se klient, který se pohybuje na těch sociálních sítích, mohl rychle bránit. To je jedna věc. To je otázka tedy především petice. Pro mě je velmi důležité, že se jak
při veřejném slyšení, to znamená v rámci petičního výboru, potom při projednávání ve volebním výboru, při projednávání v podvýboru pro média a svobodu slova, ukázalo jasně to, že nemáme obecnou společenskou shodu na pojmu, který neustále rezonuje nejen médií, ale celou společností, a to v kontextu občas jako velmi v kontextu určitého strachu a pocitu ohrožení. A tento pojem je pojem dezinformace. Další s tím velmi souvisící pojem je pojem nenávisti nebo šíření nenávisti. Seznam skupin, vůči které jsou obzvlášť zranitelné a vůči kterým nesmíme jaksi se vyjadřovat tak, aby tyto skupiny si to subjektivně vyhodnotily jako šíření nenávisti. I toto jsou pojmy, kde neexistuje společenský konsenzus. A to tedy znamená, že je nutné, aby v jakékoliv legislativě týkající se boje proti dezinformacím předcházela skutečně veřejná diskuse. To je jeden závěr. Druhá věc, která velmi jasně vyplynula v souvislosti s nařízením, které by mělo být od příštího roku, nařízením Evropské unie, které by mělo být od příštího roku implementováno, a to je vlastně otázka toho, zda sociální sítě máme, nebo řekněme v extenzivním výkladu, zda máme sociální sítě považovat za média nebo ne. A petenti správně upozorňují na to, že ty sociální sítě ani nevytvářejí obsah, ani za ten obsah neručí. A úvaha o tom, že sociální sítě je ryze, slouží ryze k tomu, že se můžeme domlouvat, jak si občané této země s občany a celé Evropské unie a tak dále, že se mohou mezi sebou domlouvat, že to je teda jenom jakýsi komunikační kanál, tak to by byla úvaha, která by, řekněme, mohla být vzata jako v potaz jako velmi relevantní, ale to by nesměla být situace, u nás reálně existovat situace, že každé ministerstvo má Facebook. Že vlastně, jako jestliže nebude existovat skutečně korektní atmosféra na sociálních sítích, tak my jako občané, já jako člověk, který není fanouškem toho, že by všechno o sobě musel sdělovat na sociálních sítích, ale jako člověk, který tedy respektuje realitu a to, že například ministerstva a oficiální instituce se vyjadřují a komunikují s občany na těchto sociálních sítích, tak je to prostředí, které musí být z hlediska jako veřejnosti, se domnívám, velmi hlídáno. Čili já bych to shrnula tak, že za mne už petici jako takové bylo věnováno opravdu hodně pozornosti v různých formátech. Ale ta témata, která díky projednávání petice vyplavala na povrch a o kterých jsme začali mluvit, tak mě jaksi vedou k tomu, že bych chtěla velmi poděkovat petentům za jejich vytrvalost, za to, že ta témata otvírají, protože se skutečně podařilo zahájit o tom diskusi. A já bych velmi usilovala o to a velmi bych si přála, aby ta diskuse nepřestala a aby vždycky předcházela jakékoliv legislativě, která by byla v tom kontextu boje proti dezinformacím. To je za mě všechno, já potom navrhnu usnesení. Já děkuji paní zpravodajce, pokud ještě chce něco říct pan předseda podvýboru.
Děkuji, pane předsedo, jenom dovolte velmi krátce. Dámy a pánové, vážení hosté, vážené kolegyně, kolegové, přeju vám hezký den. Já jenom navážu na paní poslankyni Ninu Novákovou, které bych chtěl poděkovat za to, že se téhle problematice věnuje už jenom proto, že je vlastně členka a místopředsedkyně petičního výboru, kde se ta petice projednávala, a členka našeho podvýboru i volebního výboru. Chtěl bych poděkovat všem zúčastněným na té úterní schůzi, kde jsme opravdu ten čas, který jsme bohužel měli vymezený i technicky jenom na 2 hodiny, tak poctivě věnovali té diskusi a bylo tam opravdu široké spektrum všech debatujících. Bych rád připomněl jednu věc, kterou tam řekl pan Oldřich Kužílek, který přišel s panem Filipem Dotlačilem a zástupci Seznamu a tak dále. Pan Oldřich Kužílek je spoluzakladatel platformy Svoboda slova online. On tam řekl jednu zásadní věc, kterou si myslím, že si všichni uvědomujeme, že to, ten záběr téhle oblasti v návaznosti na legislativu třeba je obrovský, široký a že je potřeba strukturovat. A že to je opravdu dlouhá debata a já to beru jako začátek téhle debaty. A děkuji vám za ten zájem. To je všechno. Já taktéž děkuji a předtím, než otevřu rozpravu, tak já poprosím zástupce petentů, aby také řekli své úvodní slovo. Mám jenom omezenou časovou dotaci, tak já poprosím o nějakou ucelenou formu a dávám slovo pravděpodobně panu řediteli Vlastimilu Veselému. Prosím. Dobrý den. Rád bych poděkoval za nás všechny panu předsedovi i paní poslankyni, paní zpravodajce za to, že jste nám dali možnost tady dnes vystoupit a že se tomu tématu vůbec můžeme společně věnovat. My budeme mluvit na úvod 3, ale budeme opravdu velmi krátcí. Pokusíme se vám vlastně vyhmátnout ty podstatné věci, o kterých se třeba často, kde se často chybuje nebo kde si lidé často nerozumí, kvůli odlišnému chápání pojmů. Takže se budeme snažit říct náš postoj k tomu, co je podstatné v tématu regulace Big Tech, těch velkých digitálních platform, jako je Facebook, YouTube, Twitter a další, a jak lze chránit svobodu projevu českých občanů. Protože naše petice i naše společnost vlastně vznikly s hlavním cílem pomoci chránit svobodu projevu českých občanů a pomoci státu, pomoci vám, zákonodárcům, regulovat ty velké digitální platformy, někdy nazývané zkráceně Big Tech, protože jejich výrazná ekonomická moc dneska už přerůstá do moci politické a tyto velké korporace dneska jsou schopny ovlivňovat filtrováním informací i takové procesy, jako jsou volby, čili velmi nebezpečný potenciál. Tak a já už si teď za sebe dovolím se vyjádřit nějakým asi 3-4 podstatným bodům. Ty digitální platformy se dneska staly hlavním veřejným fórem, kde vlastně probíhá veřejná diskuze a politická diskuze. Třeba v případě Facebooku nebo YouTube vlastně těch uživatelů je více než 5 milionů a to je většina populace. Jo? Takže si uvědomme, že většina populace dneska české je přítomna na těchto sítích a tam vedou své někdy ohnivé debaty, někdy ohnivé spory a tam i vy politici se vlastně ucházíte o jejich přízeň a ten přístup na ně by měl být rovný, férový. První věc, kde často nám možná někteří naši odpůrci podsouvají, takovou věc, že my holdujeme, plédujeme za absolutní svobodu slova. Prosím vás, v žádném případě, já to tady znovu chci říct na tomto fóru, říkal jsem to i na podvýboru, v žádném případě toto my nechceme. Mělo by platit to, co je trestné offline, v tom normálním, reálném životě, to by mělo být trestné i online, ale již nikam dál. Jo? Či to, co se v běžném životě si může sdělovat, může komunikovat, neodporuje to trestnímu řádu, tak není důvodem, aby ty platformy takovýto projev nějakým způsobem perzekovali, mazali, blokovali na těch sítích. Máme tady věci jako šíření poplašné zprávy, pomluva,
výhrušky násilím. Toto všechno trestní řád České republiky trestá a toto i ani na těch sítích nelze šířit. Jo? Ale nikam dál by to už nemělo vést, vše ostatní mělo být povoleno. To je taková jedna poznámka. Druhá poznámka, často se chybuje v tom, že ty platformy jsou považované za média, za nějaký nový speciální typ médií. Nelze to směšovat, je to opravdu úplně jiný typ podnikání. Řeknu proč. Každé médium má svůj obsah, má svoje redaktory, svoji redakci a tvoří obsah. A za ten obsah je odpovědné, takže tam by mohlo dojít i k nějakému trestnímu stíhání, kdyby ta firma si umožnila v tom svém publikovaném obsahu třeba nějaké výhrušky násilí. Ale ty platformy žádný obsah svůj nemají. Oni pracují pouze s obsahem těch uživatelů a jejich jediná jaksi aktivita je distribuovat ten obsah od producentů ke konzumentům. Čili dá se to přirovnat, a třeba ústavní právníci ve Spojených státech to přirovnávají k něčemu, co nazývají a common carrier, veřejná služba. Jo, u nás si můžeme představit třeba poštovní soukromou službu nebo soukromého operátora telekomunikačního. Ten vám taky si neleze do obsahu vašich SMSek a vašich hovorů a nepřerušuje vám hovory podle toho, co říkáte. To by bylo nemyslitelné. Takže stejně tak není možné, aby ty platformy toto dělaly. A zakončím to v podstatě poslední poznámkou, kdy evropská legislativa, která již byla schválena a letos se má implementovat do českého řádu, a dneska tady o ní asi bude řeč, Digital Services Act, akt o digitálních službách, někteří v tom vidí, řeknu až slovo spásu, nebo že to vyřeší ty naše problémy a že není potřeba, aby Česká republika měla nějakou svoji legislativu. My tento názor nezdílíme, i když ten akt o digitálních službách ano, může přinést nějaké zlepšení situace, zlepšení stavu, ale může také přinést zhoršení toho stavu. A ten hlavní důvod proč je to, že ten akt o digitálních službách nijak nebrání těm platformám to, co oni nyní dělají, a to jest oni mažou nejenom ten nelegální obsah, což by bylo v pořádku, ale takzvaný škodlivý obsah. Jo, v angličtině harmful content. A celá ta bitva o svobodu projevu na digitálních sítích se v podstatě vede a bude se vést o ten pojem škodlivý obsah. A tady my prostě apelujeme a prosíme vás, zákonodárce, abyste nedovolili platformám zasahovat do obsahu, který je plně legální, ale který si někdo, ať už to je nějaká politická strana, nebo je to ta platforma sama, která ovšem je pod nějakým politickým tlakem, jak jsme teďka viděli ve Spojených státech, tak aby si ona určovala, co je škodlivé a co nedovolí těm lidem dál distribuovat. A já možná teda v tuto chvíli už ten svůj úvod ukončím a možná se vrátím ke škodlivému obsahu pak v rozpravě. Děkuju. Já také děkuji, poprosím Natálii Valachovou, Vachatovou, omlouvám se. Pořádku. Dobrý den, vážné dámy, vážní pánové. Společnost pro obranu svobody projevu si původně chtěla nechat vypracovat průzkum o svobodě projevu už na podzim roku 2021. Zajímalo nás, jak si svoboda projevu v České republice stojí, a tak jsme oslovili několikrát všechny agentury, renomované i prestižní, ze sdružení SIMAR. Byly to agentury, jako je Kantar, Stemmark, Median nebo Data Collect. Většina z nich nám buď neodpověděla, anebo nás odmítla. Agentura Ipsos nám například sdělila, že s ohledem, a teď budu citovat, na citlivé téma a současnou turbulentní politicko-společenskou a válečnou situaci nám průzkum neudělají. Ředitel agentury STEM se pro média vyjádřil tak, že z ideologických důvodů by pro nás stejně žádný průzkum nikdy neudělali. Takže nám nezbylo nic jiného, než průzkum udělat u agentury, která s tím souhlasila, a to byla agentura SANEP.
Což se ale paradoxně pro mnohá média stalo jakousi stopkou k tomu ty výsledky vůbec zveřejnit. A to včetně ČTK, které nám odmítlo zařadit výsledky průzkumu do svého informačního servisu pro média. Takže žádná agentura, která je ve sdružení SIMAR, nám výsledky, nebo respektive samotný průzkum neudělá a média nezveřejní žádný jiný průzkum než od agentur, které jsou pod SIMARem. Ocitli jsme se tak v takovém jako jakémsi začarovaném kruhu. A situace začala být alarmující, takže bez ohledu na to, kdo nám byl ochoten průzkum udělat a nehledě na to, jak moc se někteří snažili výsledky bagatelizovat, nic to nemění na skutečnosti, že se dnes více než polovina Čechů bojí otevřeně vyjádřit svůj názor. Já jsem si dovolila představit krátkou prezentaci. Většina Čechů má pocit, že se do našich životů vrací cenzura, přičemž na otázku, máte pocit, že se do našich životů vrací cenzura, jednoznačné ne, řeklo pouhých 17,8% respondentů. Skoro 2/3 Čechů si myslí, že s nepravdivými informacemi není třeba bojovat, protože zkrátka je to jakési nutné zlo demokracie. Výsledky průzkumu tedy naznačují velký rozpor mezi názorem veřejnosti a kroky, které vláda a některé politické neziskovky v tomto směru podnikají. A v jedné z klíčových otázek průzkumu vyšlo najevo, že téměř 65% dotázaných považuje současné zákony týkající se svobody projevu, které již nyní, jak řekl správně pan Vlastimil Veselý, postihují výhrůžky násilím, dětskou pornografii a šíření poplašné zprávy za dostatečné a že není potřeba v tomto přijímat žádné další zákony. Je zajímavé, že výsledky reprezentativního průzkumu korelují s výsledky respektovaného Alen z Bašského institutu, který v květnu roku 2019 přišel s rozsáhlým průzkumem o svobodě slova v Německu, kdy se 2/3 Němců vyjádřili tak, že si musí dávat pozor na to, co říkají a jak komunikují. Týkalo se to především témat, jako jsou uprchlíci, islám, nacismus nebo židé. Nicméně útoky a výtky nás nakonec vedly ještě k jednomu kroku. Rozhodli jsme se, že tedy zadáme ještě jednou průzkum, a to u Ipsosu. Byli jsme upozorněni na to, že Ipsos má jakousi samoobsluhu na průzkumy veřejného mínění. Tak jsme si tedy zadali identické otázky, zaplatili jsme a čekali jsme na výsledky, nad kterými tedy bude moci proběhnout již seriózní diskuze, aby to tedy bylo z nějakého respektovaného, renomovaného zdroje. Dočkali jsme se však zamítavé odpovědi. Dotazy na názor respondentů na cenzuru a dezinformace jsou totiž prý v rozporu s obchodními podmínkami a já teď budu citovat. Ipsos si vyhrazuje právo jakýkoliv projekt zrušit, zejména pokud se v dotazníku vyskytne jakýkoliv vulgární, urážlivý, xenofobní, rasistický, politický či jinak citlivý obsah. Jakož i téma, pojem, textový, zvukový, vizuální prvek, jehož interpretace by mohla vést produkci či k publikaci vulgárního, urážlivého, xenofobního, rasistického, politického či jinak citlivého obsahu. Vypadá to, že cenzura je dnes citlivý obsah, o kterém ani nemůže proběhnout veřejná diskuze. A to je za mě, dámy a pánové, asi alarm toho, jak moc je toto téma citlivé. Já vám děkuji za pozornost. Já taktéž děkuji a předávám slovo třetímu řečníku, panu Danielu Vávrovi, předsedovi správní rady. Dobrý den, vážené poslankyně a poslanci, dámy a pánové, paní senátorko. Předem se omlouvám, protože jsem jen prostý brakový umělec a nikoli politik a můj projev může znít tedy na půdě této instituce lehce nepatřičně a příliš ironicky. Nicméně jsem ho psal z nejhlubšího přesvědčení a v naději, že alespoň některé z vás nakloním vznešeným a možná utopickým ideálům svobody. Žádná cenzura u nás není. Každý si může říkat, co chce, řekl mi jeden novinář nedávno, když se mě ptal na to, o co nám v SOSP vlastně jde.
Cenzura u nás totiž nehrozí, zaručil se za to přímo pan premiér a zároveň nám slíbil, že závadné informace pro nás bude korigovat. Cenzura u nás není, leda, že byste měli nějaký web, jehož narrativy se nelíbí vládě a tak ho nechá navzdory ústavě a bez jakékoliv opory v zákoně vypnout. Všichni samozřejmě chápeme, že jsou situace, kdy ústava a zákony neplatí a tohle byla přesně jedna z nich. Cenzura u nás není, protože cenzuru může vykonávat jen stát a když stát deleguje cenzuru třeba na nadnárodní korporaci, provozující sociální síť, kde probíhá velká část společenského dialogu, není to tím pádem cenzura. Soukromá společnost s dominantním postavením na trhu si má přece právo dělat, co chce. Od několika úředníků státních jsem v posledních době v médiích slyšel, že cenzura není, když někomu stát omezí dosah a on si může dál psát, co chce. Jen to nikdo nevidí. Podobným způsobem mohli za komunismu někteří herci hrát ve filmu a spisovatelé psát knihy u sebe doma ve sklepě, bez diváků. I v době pandemie si jistě mohl každý vykládat, co chtěl o vládních opatřeních a panovala tu bezbřehá svoboda. Jen někteří na to, jak si nemohli vykládat ve veřejnoprávních médiích a jiní nemohli chodit všude, kam by rádi chtěli. Třeba na oběd nebo do tělocvičny. Tomu pomohlo velmi dobré rozhodnutí nezveřejňovat statistická data. To by totiž mohlo způsobit zbytečné potíže, protože by se ukázalo, že segregace nemá žádný významný vliv na boj s pandemií. Cenzura u nás není, naštěstí to totiž máme vládní tým KRIT, který, cituji, anonymně monitoruje nálady ve státní a veřejné správě a včasně identifikuje osoby, které mohou šířit antisystémové nálady a zapojuje je do dialogu. Otázkou je, co budou odborníci z KRITu dělat, když bude mít úředník i po dialogu dál zatvrzelé antisystémové nálady. Včera jsme se zde na půdě jednoho výboru dozvěděli, že policie monitoruje názory lidí, kteří se zatím ničeho nedopustili, ale mohli by. A to je dobře, je totiž skvělé, že se naše policie inspirovala u Stevena Spielberga a založila jednotku Pre-Crime. To jeden sportovec s příznačným jménem Svoboda se dopustil názoru a protože u nás je svoboda, odměnou by byla jen ztráta místa, důtka a poučný výlet. V jehož rámci jistě byl zapojen i do konstruktivního dialogu, a jeho myšlení už bude probíhat pouze ve 100% shodě s vládou a nebude šířit antisystémové nálady. Otázkou je, jak to pomohlo v zabránění antisystémových nálad veřejnosti, protože podle průzkumu renomované agentury Ipsos sdílí s vládou názor, že jsme v informační válce pouze 37% lidí, což je od loňska výrazný pokles. Dá se to interpretovat dvěma způsoby. Buď dezinformace vítězí, a lid skočil na špek podivným existencím v exekucích, neschopným často vypodit souvislou větu dávající smysl, nebo vítězí znechucení voličů z honu na čarodějnice a hysterické dezinformánie, v jejímž jménu jsou jim omezovány svobody. Ale konec sarkazmu a jedovaté ironie. Nikdy by mě nenapadlo, že přijde doba, kdy budu v hledáčku Centra hybridních hrozeb a budu označován za agenta nepřátelských mocností. Společně s některými disidenty, od jiných disidentů často, což je podle mě velmi neuvěřitelné. Z výše uvedeného je všeho patrné, že jisté náznaky toho, že naši vládnoucí představitelé se obávají nálad mezi občany a místo argumentace by raději nepohodlné, nepříjemné nebo nepřátelské názory umlčeli. Zatím se relativně daří tomu zabraňovat, ale už jen samotný fakt, že se to děje, by měl být alarmující. Obzvlášť ve společnosti, která má s totalitou, cenzurou a jedinou správnou pravdou bohaté a dlouholeté zkušenosti. A speciálně, když dnešní argumentace ve prospěch cenzury často až děsivě připomíná argumentaci tehdejší. Můj přítel Marek Vašut s oblibou vypráví historku, která mu profesor marxismu-leninismu na vysoké škole řekl, že by byl moc rád, kdyby u nás mohl prodávat americký tisk, jenže to nejde, protože každý není tak inteligentní jako Marek a mohli by to pochopit špatně. Poněkud mě vyděsilo, když mi nedávno naprosto identickou myšlenku zcela vážně sdělil jeden nejmenovaný poradce premiéra v debatě o potřebě boje s dezinformacemi. Vy jste inteligentní, Dané, a dovedete kriticky myslet, ale my musíme chránit ty, kteří nejsou. Naprostou podstatou naší demokratické společnosti je otevřená diskuze, volný přístup k informacím a pluralita názorů. Jak můžu vědět, že mi vláda nelže, když mi ta vláda znemožní přístup ke všem informacím o tom, co prosazuje? Jak se můžou voliči svobodně rozhodnout, když jim a opozici vláda brání v přístupu k informacím, které ona sama má a může využívat? Na základě jakého práva si někdo uzurpuje pravomoc rozhodovat o tom, kdo je dostatečně způsobilý k tomu, aby měl svobodný přístup ke všem informacím? Kdo má od koho mandát, aby rozhodoval, co si kdo může myslet a sdělovat ostatním? A to by přece znamenalo, že společnost je rozdělená na dvě skupiny se zcela jinými právy. Vládní představitelé a úředníci mají právo a přístup ke všem informacím a následně rozhodují, k čemu z toho bude mít přístup i zbytek občanů.
na základě čeho si to právo přivlastnili. Blízký spolupracovník Margaret Thatcherové, John O'Sullivan, kterého jsem měl nedávno tu čest poznat, mi řekl zajímavý postřeh. Dříve občané kontrolovali vládu, dnes vláda chce kontrolovat občany. Vláda má být ovšem zástupcem občanů, vykonávat jejich vůli, nikoli chovat se jako privilegovaná šlechta, která se snaží převychovávat nevzdělané poddané. V minulosti se často ukázalo, že kacíři měli pravdu. Proto dnes víme, že je potřeba chránit i kacířské a nepříjemné myšlenky. Ty příjemné, všeobecně akceptované, nikomu nevadí. To kacíři jsou ohrožený druh a protože je někdy velmi obtížné pravdu poznat, i když na první pohled všechno vypadá naprosto jasně, je potřeba chránit svobodu všech. A já bych byl opravdu velmi rád, kdyby většina ctěných poslanců a senátorů parlamentu České republiky se raději snažila přesvědčit občany a svoje voliče trpělivou, pokornou a upřímnou diskuzí a argumentací jako sobě rovné, aby všichni nalezli odvahu respektovat i opačné názory, než sami zastávají, dokázali tolerovat i ty, které považují za nerozumné či špatné. Pokud totiž někoho umlčíte, jeho názor nezměníte a jen si vytvoříte zarytého nepřítele do budoucnosti. Děkuji vám. Nyní poprosím zástupce ministerstva vnitra, pana náměstka Kaňu, aby se k tomu nějakým způsobem vyjádřil. Musí za chvilku odejít, ale nechá tady pana Habartu a poté poprosím pana náměstka Třešňáka. Já vám děkuji za slovo, pane předsedo. Samozřejmě děkuji za přednesené výroky. Samozřejmě za nás, za vnitro, jsme si vědomi toho, že tohle to spadá prostě pod regulaci těchto platform, které byly zmíněny, ať je to Facebook, Twitter a tak dále. Za nás opravdu nejsme si vědomi toho, že by ministerstvo vnitra nějak ovlivňovalo nebo regulovalo veškerý nějaký tok informací. Opravdu k tomu nemáme žádné pravomoce. A jak již bylo řečeno, já se opravdu musím omluvit kvůli bezpečnostního výboru a pan ředitel Habarta tady bude místo mě. Děkuji moc. Poprosím pana náměstka Třešňáka. Hezký den všem, vážený pane předsedo, dámy a pánové. Já děkuji petentům za ten úvodní přednes a kdybych to bral čistě na základě mých osobních postojů, tak se znění petice v mnoha ohledech souhlasím. Nechci zde vést polemiku na téma o svobodného přístupu k informacím, to úplně není předmětem té dnešní diskuze a posunu se čistě jen k tomu tématu regulace online prostředí a to ještě čistě v té rovině, ve které se mohu vyjadřovat za naše ministerstvo, protože ministerstvo průmyslu a obchodu má v gesci mimo jiné telekomunikace, digitální služby, ale také především tedy i ochranu práv spotřebitele a to i ve vztahu k evropským institucím a právě, že mnoho členských zemí, nejen tedy Česká republika, vnímala, jak online platformy a především ty velmi velké mají často dominantní postavení na trhu a to vlastně narušuje i hospodářskou soutěž a dá se souhlasit s tím, že v mnoha případech tu svoji pozici mohou zneužívat. A právě za účelem zajištění spravedlivějšího, konkurenceschopnějšího a transparentnějšího digitálního prostředí bylo na evropské úrovni schváleno nařízení Evropského parlamentu a Rady 2065 z loňského roku o jednotném trhu digitálních služeb, takzvaný Digital Services Act, a jeho projednání na Radě ministrů se za Českou republiku právě účastnili zástupci ministerstva průmyslu a obchodu. Takže se krátce jen zmíním o tomto nařízení, protože mnoho z toho zaznělo už pravděpodobně i na veřejném slyšení petičního výboru. Nicméně my právě DSA chápeme jako ten nástroj, na kterém celou tuto diskuzi můžeme stavět a částečně naplnit i některé požadavky petentů. A byť jsem ze slov pana Veselého pochopil, že úplně tu důvěru v tento institut příliš nezdílí, tak my ho právě vnímáme jako zásadní posun. A to nejen v oblasti tedy nelegálního obsahu, tam je to poměrně jasné, ale i v oblasti toho škodlivého obsahu, aniž bych teďka v tuhle chvíli nějakým způsobem rozvíjel jeho přesnou definici. Ale tím chci říct, že DSA se zabývá v mnoha článcích právě moderací a transparentními pravidly pro moderaci, což v tuto chvíli skutečně chybí. Vlastně cílem toho nařízení bylo vyjasnit a harmonizovat pravidla pro digitální služby na vnitřním trhu Evropské unie a stanovit pravidla pro moderaci uživatelského obsahu tak, aby byla transparentnější a dávala více práv uživatelům a pro takzvané ty velmi velké online platformy a vyhledávače
stanovila ještě navíc dostatečná pravidla. A přitom je naprosto klíčové zachovávat svobodu projevu a posilovat práva uživatele. Proto vlastně Digital Services Act dává platformám povinnost informovat o způsobu zásahu do jeho obsahu a uživateli právo se proti tomu odvolat. Tím pádem i očekáváme, že umožní uživatelům domáhat se lépe svých práv v tom online prostředí. Ono i dalšími nástroji jsou ustanovení a povinnosti týkající se transparentnosti platform obecně, včetně online reklamy a doporučovacích systémů. Například tím, že v té smlouvě a v těch smluvních podmínkách musí vždy být detailně uvedeny popisy veškerých omezení, způsobu zásahu do obsahu, způsobu moderování a přičemž musí být zachována svoboda projevu a svoboda plurality médií, tak jak to popisuje článek 14 Digital Services Act. Zároveň musí být zavedena povinnost interního mechanismu k vyřizování stížností. Samozřejmě veškeré další spory budou řešeny, musí tam být řešena i mimosoudní vypořádání jednotlivých sporů a povinnost vyřizovat oznámení o tzv. Důvěryhodných oznamovatelů. Asi nebudu zmiňovat další pravidla, která jsou stanovena právě pro ty velmi velké online platformy. Nechám to k té další diskuzi, ať nezmiňuji celý výčet ustanovení Digital Services Act. Chtěl jsem jenom zmínit tím, že my skutečně vnímáme tento institut jako jeden z klíčových pro to, aby většina těch požadavků petice byla naplněna s tím, že zmíním, že vlastně ten první požadavek petice vlastně jste naplnili tím, jak jste otevřeli tu diskuzi, ať už v petičním výboru a v dalších výborech poslanecké sněmovny. Děkuji. Já děkuji panu náměstkovi. Máme za sebou úvodní slova. V tom případě otevírám rozpravu. Už vnímám, že se hlásil někdo z auditoria, nicméně samozřejmě jako první se hlásila paní senátorka Kovářová. Máte slovo, prosím. Děkuji za slovo. Přeji dobrý den. Ono je to vlastně jednoduché. Kdo říká to, co si přeje mainstream, ten žádnou cenzuru, žádné umlčování necítí. To je těch několik procent lidí, kteří říkají, tady žádná cenzura není, co všichni blázníte. Kdo říká něco jiného, kdo klade otázky, kdo se ptá, tak ten je dezolát, proruský živel, anebo minimálně je kontroverzní. Kontroverzní, protože má jiné názory. Podle mého názoru je úkolem vlády, politiků a elit ve společnosti podporovat jiné názory a podporovat diskusy. Takže to, co tady si bylo před chvílí řečeno, že tímto otvíráme, tak já to vítám a myslím si, že náš úkol je hnojit jiné názory, tleskat jim a naopak s velkým podezřením zvedat obočí v okamžiku, kdy televize, nebo spolky, nebo debaty, nebo kulaté stoly hovoří jedním názorem a kdy je tendence říkat, to je člověk s jiným názorem, to je proruský živel, to je kontroverzní člověk, toho na tu debatu nepozveme. Je to přesně naopak. Máme zvát na debaty lidi s jinými názory. Jako moderátor musím říct, že debata kolem kulatého stolu lidí se stejnými názory je velmi nudná, zatímco debata lidí s různými názory je zajímavá. A tak by to mělo být a proto vítám tady tu petici a my v Senátě, tedy v ústavně právním výboru, jehož jsem členem, jsme se rozhodli uspořádat seminář na téma svobody projevu, svobody po projevu také. Ten seminář plánujeme na 23. května, zatím ještě nenajdete žádnou pozvánku, protože ho teprve připravujeme a o tom tam budeme hovořit. A jenom musím říct, včera proběhlo ústavní právní výbor a už na jeho jednání se ukázalo, že různí členové mají různý pohled na svobodu slova. Já jsem, protože jsem garantem toho semináře, jsem do anotace navrhla svůj pohled na svobodu slova, a najednou se to ukázalo kontroverzní, že to je můj pohled na svobodu slova. Tak pojďme dělat podobné debaty, podobné akce, pořádejme konference a pojďme říkat, pro boha říkejte, milí lidé, své jiné názory,
ptejte se, pokládejte otázky, byť by je někdo považoval za kontroverzní, protože ten, kdo říká, vy jste kontroverzní, protože kladete otázky, možná už zapomněl, že to je podstatou debaty mezi lidmi. Děkuji. Já děkuji paní senátorce. Otevřel jsem rozpravu a viděl jsem pána v auditoriu. Můžete k mikrofonu, který tady pro vás připraven. A prosím o čas, který nás samozřejmě jako vždycky strašně tlačí, protože po nás je tady zemědělský výbor, který je ale taky otevřen veřejnosti, takže pokud budete mít jakékoliv otázky ohledně drahoty potravin, tak můžete se trvat. Jo, prosím, dobrý den, já jsem Milan Šimoník, projektant v energetice a já nemůžu uvěřit tomu, co tady slyším. Já jsem do 22 let žil v komunismu a dobře si ještě pamatuju ty fráze a to pokrytectví celé té doby. A většina z vás jste to taky ještě zažila. A proto já opravdu nemůžu věřit tomu, když jsme cinkali, a dobře si to ještě pamatuju, že se dostaneme zpátky k takovýmhle debatám. A úplně v úžasu jsou z vyjádření zástupců státu, kdy tady pan Kaňa z ministerstva vnitra tvrdí, že všechno je v pořádku a přitom tu špinavou práci, pokud teda chtějí cenzurovat, vlastně přenášejí na outsourcují vlastně na manipulátory, aby vlastně vyrobili vlastně zdehonestující příspěvky, co teď Centrum pro hybridní hrozby zveřejňovalo. To je pro mě úplná hrůza. A druhá poznámka k panu Třešňákovi, zase ten double speak, svoboda slova ano, ale škodlivý obsah budeme regulovat. Prosím, já fakt jako nerozumím, co to je škodlivý obsah, jak tady bylo řečeno, buď je něco trestné, nebo není. Děkuju. Já taktéž děkuji, poprosím potom o reakce jednotlivých zástupců ministerstva, protože, jak říkal pan náměstek Třešňák, tak ta definice škodlivého obsahu jaksi ještě asi jakoby není, nebo že se teprve nějak jako dává dohromady, protože jste říkal, že ta definice toho škodlivého obsahu, že se k tomu nechcete nějakým způsobem v tuto chvíli vyjadřovat. Pan Třešňák má slovo, hlásil se. Proto jsem to zmiňoval, že nechci otevírat tu debatu o definicích toho obsahu. Nelegální obsah je jasně definován, škodlivý obsah je v tuto chvíli víceméně na interních pravidlech té dané platformy, jak si ho zadefinuje. Nicméně proč jsem to zmiňoval, protože dneska na základě podobné nálepky dokáže platforma svůj obsah regulovat, nebo dokáže regulovat, reguluje ho naprosto netransparentně. A to, co je cílem DSA, je právě pokud například maže příspěvky, pokud nějak zasahuje do práv uživatele týkající se jeho svobody projevu, tak proto musí předem stanovit transparentní pravidla, musí mít jasné vyjádření, proč tomu tak bylo, nikoliv jenom tak, že porušil zásady komunity. Takže proto jsem to zmiňoval, že i to, co dneska online platformy běžně dělají, bude v tuto chvíli regulováno právě ve prospěch svobody projevu a svobody slova. Můžeme samozřejmě vést diskuzi, zda je to dostatečné, či nikoli. To určitě povedeme. Nejdříve pan Oldřich Kůžílek se hlásil, poté pan Veselý. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem tady chtěl jenom zmínit, že jsme před asi 3 roky založili projekt, který se věnuje svobodě slova a zásobujeme veřejnou scénu různými expertními pohledy. To je první poznámka, chci být velmi stručný. A druhá je jenom, že to téma je velmi jaksi náročné na vyznání se v něm. Domníváme se, že zcela klíčové je dobře vnímat něco jako mapu celé té situace, dobře vnímat, co to je, jaksi hranice již ve společnosti zachycených a pomocí skutkových podstat popsaných trestných činů, tedy tam je ta hranice nějaké škodlivosti nahmatána tím legislativním historickým procesem už jako skutková podstata nějakého trestného činu. Ale vedle toho teoreticky můžou být ještě nějaké jiné oblasti, kde nejde o trestání, ale jde o jaksi práci s tím obsahem, který může mít v sobě jiné druhy rizik. Já asi nemůžu být podezírán, že bych chtěl něco omezovat. Já jsem celoživotně zastánce otevřenosti a svobody projevu a bojuju za to. Na druhou stranu zdá se, a je to můj názor,
a je na to velmi polemické, velmi polemicky hledět, dokonce i v našem projektu se jakoby v této věci ne úplně zhodneme. Jestli ten úzký zákon, který je připraven na ministerstvu vnitra a na jehož formulacích jsme měli možnost se relativně blízce konzultačně podílet, pokud by byl skutečně absolutně úzký jenom na ty největší, řeknu, státobezpečnostní až vojenská v rámci hybridní války operací zaměřený a zároveň měl velmi kvalitně sepsané ústavně právní pojistky, což se domníváme, že více méně k tomu už hodně směřuje, tak jestli svoboda slova je v bezpečnějším stavu s takovým zákonem, takto úzkým, anebo bez něj. Vedeme o tom veliké spory a otazníky a já se domnívám spíš, že s ním je bezpečnější. I když to může vypadat paradoxně, ale existence takové normy, a pokud bychom se potom v nějaké expertnější debatě a v souvislosti i s tím, řekněme, obrazovým vyjádřením té celé mapy všech těch jevů, které se jinak v těch debatách hodně míchají, a z toho míchání vznikají často ty různé názory. Oni, kdyby ty lidi přesně se posadili do určitého místa té mapy, tak by se třeba tolik nelišili. Jenom by si museli uvědomit, teď mluvím v tomhleto místě. Takže ten zákon, kdyby existoval, tak vytváří jakési zrcadlo, rezonanční pole, co teda skutečně se už může, a tím pádem říká, co teda se nebude nějak regulovat zároveň. Jako rezonančně. A také by takové přijetí nebo pokračování těch legislativních prací lépe podle mého názoru moderovalo nebo umožňovalo tu veřejnou debatu a vymezování vůči tomu a vyjasňování. Takže já tím apeluju jaksi na zákonodárný sbor, protože jsem zachytil ty úvahy jako nechme toho vůbec, nedělejme to vůbec. A mně skutečně lidsky vychází, že bude-li to bezpečně napsaná a velmi úzká norma, takže je to nakonec bezpečnější situace. Navíc tam je procesní aspekt, to jsem zapomněl říct, že i kdyby se nějaký zásah, řekněme, netrefil, tak on bude vtažen do procesu a velmi rychlého soudního posouzení, což je veliká přidaná hodnota oproti tomu stavu nic, nebo bez jakékoliv úpravy v této oblasti. Děkuji vám za pozornost. Já taktéž děkuji, hlásil se pan Veselý. Já jen velmi krátce k tomu škodlivému obsahu. Když vznikal ten zákon DSA v Evropském parlamentu, tak tam byl původně návrh, aby se těm platformám zakázalo si zasahovat do toho obsahu nad rámec toho ilegálního, aby si nemohli definovat ten svůj škodlivý obsah. Ale tato připomínka nakonec byla jaksi nepoužitá nebo v tom hlasování neprošla a ten zákon tam má tu možnost pro ty platformy to tam dávat. A teď je otázka, co to vlastně bude, jak oni k tomu přistupují. A tady už padlo od paní zpravodajky, že dneska se ta bitva o svobodu slova vede o pojmy dezinformace a o pojmy nenávist. Jo, tam to je skryto, pod těmito záminkami se excesivně maže a zasahuje. A teď je otázka, je debata, jestli teda se máme toho bát, jestli DSA přinese vlastně jakoby právní rámec, který posvětí tedy to excesivní mazání, čeho se teda bojíme především my, ale to se druhý tábor říká, nebojte se, to bude v pohodě, ty platformy budou kontrolovány a to jsou nějaké procesy, které jim to neumožní. No já na to reaguji jedním faktem, a to je s tím, že evropská legislativa už teď ty platformy vede k tomu excesivnímu mazání, protože existuje takzvaný kodex proti dezinformacím a tam se ty platformy vlastně musí k tomu zavázat, aby monitorovali a vyhodnocovali ten plně legální, ale podle někoho škodlivý obsah a musí toto reportovat a pokud to nebudou dělat, tak je tam sankce, prosím vás, 6% z ročního obratu. To je obrovská částka, takže si sami odpovězte na to, jestli ta platforma pod touto hrozbou se bude chovat volnomyšlenkářsky a nebude ty informace filtrovat, anebo naopak
tvrdě půjde po čemkoliv, co by jenom trošku mohlo zavánět nějakou, a teďka nenávistí ve smyslu kritiky, nějaké menšiny například, nebo dezinformací, to jest ve smyslu, je to názor, který není v souladu s vládní doktrínou, je to názor opoziční a tak dále. Jo, to je ta podstata, znovu to říkám, boje o škodlivý obsah, který podle nás bude zneužíván. Děkuju. Paní Sedláčková se hlásila, potom paní Vachatová. Tak já ještě jednou taky děkuji všem, že jsme tu byli pozváni a já možná, když to tady všechno poslouchám, tak bych to ráda zasadila do kontextu i ze svého pohledu. Já mám ve Společnosti pro obranu svobody projevu na starost sběr případů cenzury od českých občanů. Posílají nám to i slovenští, ale teda vyřazujeme, házíme to do koše. A za poslední dva roky nám přišlo asi 1700 případů českých občanů, kteří se cítili být neoprávněně blokováni na sociálních sítích. Především se samozřejmě jedná o ty velké hráče typu Facebook, Twitter, Instagram a tak podobně, ale musím říct, že přes 80% aktuálně tvoří pořád Facebook, to znamená na českém trhu je to pořád ta nejvyužívanější platforma. Když se podíváme na ty případy, které byly blokovány a ty lidi se cítili nespravedlivě blokováni, to znamená, že neměli pocit, že by ty blokace proběhly v nějakém rozporu s pravidly té platformy, tak to sami analyzujeme a procházíme právě v souvislosti s těmi pravidly. A ty případy, které vnímáme, že tam je třeba jen malý rozpor s pravidly, to znamená, jsou tam použita vulgární slova a tak podobně, tak házíme do koše. Když jsme vyházeli do koše, my se to necháváme v tom koši, protože si myslíme, že pořád určitá slova, která by třeba někdo považoval za vulgární a někdo ne, jsou subjektivní. Ale když teda se odhlednu od toho koše, kde mám asi 1000 případů, tak pořád jsme asi u 770 případů, kde ta platforma někoho opravdu neoprávněně blokovala. No a to právě, jak pan Třešňák tady správně řekl, bude částečně řešit DSA, protože my díky němu budeme mít možnost se nějakým způsobem odvolat v případě, že budeme mít pocit, že to teda není oprávněné a budeme to mít možnost, dá se říct, reklamovat, když to řeknu hodně jednoduše. Pokud se ale pak podíváme na webové stránky DSA a Evropské unie, tak zjistíme, že právě ten urážlivý obsah už si určuje ta platforma, jak řekl pan Třešňák správně. No a tam přesně dochází k tomu problému, který já bych ráda, abychom nějakým způsobem dokázali pak z té naší národní úrovně řešit. A to z toho důvodu, že když se podíváme přímo na stránky DSA, tak zjistíme, že odstraněno bylo téměř 90% takzvaných nenávistných projevů, které se týkaly nějakým způsobem sexuální orientace. A tam jsme přesně u jádra pudla toho problému, protože většina těch našich blokovaných příspěvků v České republice, která byla blokovaná na základě nějaké nenávisti nebo podezření na nenávist, nebo že se někdo urazil, tak se týkala úplně klasického názorového projevu na to, že třeba nechci manželství pro všechny, což je relevantní, legitimní názor, ale protože se tím někdo cítil uražen názorem nechci manželství pro všechny, tak to nahlásil pravděpodobně a sociální síť ho zablokovala. A já bych právě ráda ty definice, abychom z národní úrovně, z členské státy Evropské unie, tam pravděpodobně nenajdou shodu, předpokládám, protože toto je všechno v předsednictví Německa, kde vlastně ten urážlivý obsah, dá se říct, definují, tak my bychom rádi hlavně ty definice, protože ve chvíli, kdy například u nás není odhlasováno manželství pro všechny, ale v jiných státech jo, tak je samozřejmě velmi subjektivní ta hranice toho, co mě vlastně urazí, když budu ten člověk, který to čte. A možná ještě vám tady přečtu jednu věc, kde možná bych se ráda obrátila na zástupce ministerstva vnitra. Protože to je právě ono. My jsme jediná společnost na českém trhu, která vlastně sbírá tady ty případy blokací a my můžeme pomoct a nabízíme tuto pomoc jak vám zákonodárcům, tak ministerstvu průmyslu a komukoliv, kdo vlastně nějakým způsobem DSA implementuje. Nabízíme tu pomoc, že jim poskytneme ty analýzy z toho sběru případů, které máme. Ale určití lidé nás označují za alarmisty a nejenom to, jsme také poslední dobou vystaveni útoku ze strany třeba i nějakým způsobem vládních nebo úředních představitelů.
Nedávno Centrum pro hybridní hrozby, což je vlastně odborné pracoviště ministerstva vnitra, na Twitteru sdílelo článek z manipulátorů, který o naší organizaci pojednával velmi subjektivně, velmi nehezky a opravdu to nebyla kvalitní žurnalistika, kde odkazovali na naše soukromé tweety, na základě kterých hodnotili náš spolek a vyhodnotili ho jako spolek pro zastání, myslím, pro kremelského slova, jestli to správně říkám. No a nedávno mi přišla SMS-ka od novináře z deníku N, kterou doslova budu citovat, abych něco nepopletla. Dobrý den, paní Sedláčková. Mohl bych vás poprosit o krátkou reakci? Podle mluvčí ministerstva vnitra lze ze Centra pro hybridní hrozby účinnosti SOSP vysledovat problematické momenty. Konkrétně mluví o šíření manipulativních sdělení, ochoty spolupracovat s kvazimédií, konspiračního uvažování, obhajoby dezinformačních médií či přímo šíření dezinformací, sdílení a dávání prostoru kvazi mediálním webům. Konkrétně pak uvádí, že se SOSP nijak nezabývá, ale jednou z činností centra je standardní monitorování veřejného informačního prostoru a dalších otevřených zdrojů. Proto také sdílela o vaší organizaci informace ze serveru manipulátoři.cz. Které pak konkrétně říká, CHH může uvést, že agenda SOSP je možná kontroverzní, sama o sobě však problematická není a řadu argumentů lze považovat za legitimní součást veřejné diskuze, byť s konkrétními argumenty je možné polemizovat. Souhlasíte, paní Sedláčková, s názorem CHH? Já nejenom, že nesouhlasím s názorem CHH, ale já hlavně nedostávám definice od CHH a mluvčí ministerstva vnitra. Co jsou, prosím vás, kvazi média? Co jsou dezinformace? Co jsou konspirační teorie? Pokud jsme my obviňováni ve veřejném prostoru, což nám velice škodí v naší pověsti, že něco takového děláme, tak bychom rádi příklady toho, kdy to děláme a definice těch věcí. A když vidíme, že ani česká vláda, nebo v tomto případě ministerstvo vnitra, to neumí nebo nechce definovat, jak pak si můžeme být jistí, že to bude definováno u DSA, u hate speech nebo kdekoliv jinde. Děkuji. Děkuji moc. Máme tady pořadí paní Vachatová, pan poslanec Hendrych a potom pana Habarta. Děkuji. Já se omlouvám, paní Sedláčková obsáhla můj dotaz, ale hlásil se tady pan Vávra, mohu předat slovo místo mě jemu? Já si to určím a bude to po panu Habartovi, nebo ještě zkusíme před ním, možná bude potom reagovat na něj. Dáme prostor panu Hendrychovi, potom panu Vávrovi a potom panu Habartovi. Děkuji za slovo, pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové, abych se chtěl zeptat paní Vachatové v reakci vlastně na to její úvodní slovo, kdy jste oslovila vlastně několik těch agentur, které provádějí výzkum veřejného mínění, které jsou združeny v tom združení CIMAR, tuším, nebo jak se to přesně jmenuje. Chtěl jsem se zeptat, jestli mi neuniklo, oslovili jste i Centrum pro výzkum veřejného mínění, které funguje pod Akademií věd, pod Sociologickým ústavem Akademie věd a tudíž by mělo být v podstatě jediným neprivátním subjektem na poli vlastně zjišťování výzkumu nebo výzkumu veřejného mínění v České republice, nebo jedním z mála, teda bych chtěl říct, jo? To mě zajímalo. Já to budu řídit, omlouvám se. Dám vám prostor na odpověď samozřejmě, ale nyní poprosím pana Vávru, poté pana Habartu a poté až paní Vachatovou. Já jenom jsem měl krátkou ještě poznámku k tomu DSA. Uvedl bych nádherný příklad toho, kam to může vést. Jelikož prostě zase stát nebo zákon bude, nebo DSA bude delegovat to nějakou povinnost teda těch sociálních sítí si definovat nějaké podmínky, tak ale v zásadě říkám, vy si můžete dělat, co chcete. Oni si prostě definují jakékoliv podmínky a bude je potřeba dodržovat. A krásně by se to šlo ilustrovat například z minulosti, kdy do dneška u mnoha příspěvků na téma pandemie visí prostě cedulka, toto je o covidu, tady to je prostě pravděpodobně dezinformace, nevěřte tomu, případně jsou tyto příspěvky stále mazány. A v minulosti se to dělo naprosto masivním způsobem, nejenom, že byly mazány ty příspěvky, byly mazány celé účty a byly mazány rozhovory třeba s tak respektovanými jako vědci a imunology, jako je třeba Vojtěch Thon, s tím ten dal několik rozhovorů, ty rozhovory se zmizely z YouTube, přestože v nich neříkal naprosto nic nějak jako kontroverzního nebo z dezinformace, je to přední odborník na danou tematiku a přesto byl těmi korporáty mazán. A DSA vlastně pouze teďka řekne, vy mu musíte sdělit tomu člověku nebo té platformě, která tuhle informaci sdílí, že jste jim to smazali proto, že to odporuje vašim podmínkám o šíření, že nechcete na své síti prostě mít informace o zdraví třeba.
Takže jako to nic neřeší, prostě na základě DSA se vlastně legalizuje to, co se teďka děje, to jsem jenom chtěl poznamenat. Já děkuji moc. Pan Habarta má slovo, poté paní Vachatová. Prosím. Dobrý den, pane předsedo, paní senátorko, dámy a pánové. Já napřed musím říct důležitou věc. Nejsem ředitel. Nejsem ředitel, možná mě tak představil pan náměstek, ale to byl omyl. A já bych nerad, aby se můj ředitel dozvěděl, že tady něco dneska vyprávě. To jsem nebyl, já tady dokonce ani nemám. Já mám jenom, že jste z odboru bezpečnostní politiky ano. Ministerstva vnitra. Pozdravujte pana ředitele. Jsem z odboru bezpečnostní politiky. Nejsem ředitel a nejsem ani doktor. Jsem pouhý magister a doktor asi ani nebudu, protože nějak se mi nechce skákat skrz ty akademické obruče, abych se doktorem stal. Takže a na čestný doktorát to nikde nevypadá. Takže to jenom tak úvodem, abychom se vyhnuli nějakým nedorozuměním. Nepracuju přímo na CHH, takže jejich vnitřní stav mysli a myšlenky teď nedokážu úplně vysvětlit. Já jsem si četl nějaké to jejich vyjádření, které se mi zdálo, že je ještě relativně takové velmi opatrné. Nikde jsem neviděl to, co tady jsem mi zdálo, že jsem zaslechl, že by vás označovali za nepřátelské agenty nebo něco takového. A pokud jde o tuhle aktivitu, to je právě jako v podstatě výraz toho, že ministerstvo vnitra ve skutečnosti žádné pravomoci, které by se, dejme tomu, svobody projevu a hodnocení projevu nějak týkaly, nemá. Jo, jediné, co to ministerstvo vnitra může dělat a co v různých kontextech zatím dělá, je to, že o některých těch projevech nebo aktivitách může mluvit. Jo, my tady třeba se zpracovává zpráva o extremismu, která se publikuje každoročně, kde se zase shrnují, dejme tomu, aktivity z té, bych řekl, tvrdé extremistické scény. A vedle toho samozřejmě vzhledem k nečekaným vlivům těch sociálních sítí, které nás všechny předběhly, uznali naši nadřízení už v minulosti, že je třeba nějakým způsobem se aspoň pasivně věnovat teda vlastně obsahu, který cirkuluje v té digitální sféře, ale jak vidíte, jediný způsob, jak se k tomu ministerstvo vnitra nyní věnuje, je ten, že o tom hovoří. Já bych ale tady chtěl možná využít té příležitosti a stručně reagovat i na to, co jste říkali ohledně toho DSA a ohledně toho kodexu boje proti dezinformací. Já si myslím, že ten kodex boje proti dezinformacím je dobrovolný, jo, že to není právní povinnost a jako za takový, za něj vlastně nemůžete ukládat sankce. DSA samozřejmě obsahuje ty sankce, o kterých jste mluvil, to znamená 6% globálního ročního obratu, to je vlastně praxe, kterou už známe z GDPR, což je to nařízení o ochraně osobních údajů, kde to byly 4%. Máme něco podobného i v nařízení o odstraňování teroristického obsahu online, které jsme nedávno implementovali zákonem 67/2023. A to, o čem mluvíte, to znamená to zaměření na dezinformace, je ale jako součástí toho dobrovolného kodexu, který není vynucovaný sankcemi. To by jako nedávalo smysl. Určitě je to dobrovolné, anebo za to můžete ukládat sankce. Ale za druhé, to, co jste tady popisovali, vlastně i tu neochotu třeba agentur pro průzkum veřejného mínění s vámi spolupracovat, protože jde o kontroverzní otázky, já si myslím, že to dobře ukazuje takový účelový přístup u biznisu k některým věcem. Jo. A tady vám do jistý míry můžu dát klidně za pravdu v tom, že samozřejmě platforma elektronická, digitální, jako je Facebook, jako řada další, je tady vlastně nástroj nějakého podnikání, je to nějaký soukromý biznis. Není to veřejné náměstí, kde za definovaných podmínek můžete uspořádat demonstraci a případně i protidemonstraci a stát se pak stará o to, aby na sebe ty demonstranti a protidemonstranti mohli mluvit, případně i křičet, ale zároveň, aby po sobě neházeli dlažební kostky. No, to je vlastně úloha toho veřejného prostoru.
U té platformy, která sleduje i ekonomické cíle, je asi normální očekávat, že bude mít nějaké podmínky využívání, protože ona chce třeba maximalizovat počet uživatelů. Ve chvíli, kdy jsem se poprvé nějak jako seznamoval s tím, jak funguje Facebook, tak jsem zachytil nějaké informace o tom, že tam třeba mažou fotky kojících maminek, protože je tam jako ten algoritmus to vyhodnotí tak, že je tam už příliš mnoho nahé kůže. A přitom fotka kojící maminky není v ničem protiprávní. Ale oni prostě si vyhodnotili, že by asi nedokázali zastavit pornografii, kdyby se vydali tímhle směrem. A proto to omezili. Jo? A teďka vlastně, když tvrdíte, že na té platformě by se měl mazat nebo znepřístupňovat nebo omezovat jenom obsah, který nějaké právo definuje jako nelegální, tak vlastně byste přenášel na nějaké státy nebo na Evropskou unii jako vlastně ekonomické řízení té platformy. Jo? To znamená, na co ta platforma má být zaměřena, protože stát by musel definovat, co teda musí jako obsah u sebe mít a co naopak nemůžu. Jo? Tohleto, o čem mluví kolegové z Ministerstva průmyslu a obchodu, je taková regulace, dejme tomu, procesního charakteru, ale ve svých důsledcích může být podobně účinná. Zvlášť pokud tady budou subjekty, jako je třeba vaše společnost, které jsou ochotné brát je za slovo v těch jednotlivých případech. Jo? Protože ta Evropská unie měla regulatorní sílu, to se ukázalo už u toho GDPR, že Evropská unie má tu regulatorní sílu prosadit něco vůči velkým digitálním gigantům, kteří jsou globální. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, jestli to není obcházeno a jestli prostě hotel na Filipínách dodržuje GDPR. Já si myslím, že nedodržuje a že ho ani nikdo nepřinutí, aby tady měl svoje odpovědné zástupce. Ale Google, Facebook nebo tak se pravidelně soudí v Bruselu ohledně toho, jaké jsou jejich povinnosti u GDPR a pravidelně dostávají pokuty. O tom asi není sporu. Tady to bude podobné. Evropská unie se rozhodla trvat na těch procesních pravidlech, trvat na tom, že ta platforma musí vysvětlit, co maže, proč to maže, a musí tam být nějaká možnost vnitřního odvolání i vnějšího odvolání, to znamená nějaká možnost arbitráže. A tohle je ze strany, dejme tomu jako právníka, který jako se snaží na jednu stranu úplně neřídit ten biznis a na druhou stranu respektovat to, že jsou tady uživatelé, kteří potřebují ochranu proti tomu gigantovi, jako cesta dopředu. Jo? Čili já rozumím tomu, že vy si všímáte, že máme tady nelegální obsah a máme tady obsah, který závisí na rozhodnutí té jednotlivé platformy a který není nelegální, není definovaný jako protiprávní, ale jako to je, bych řekl, logické. Jo, protože když někomu dáte zahradu na to, aby si tam pořádal koncert, tak asi jako chcete taky mluvit do toho, co se tam bude hrát, nebo jaké divadlo se bude hrát a tak dále. Jo? Čili protože potřebujete vědět, jako kolik lidí tam přijdou, jak se budou chovat. Jo? Ve chvíli, kdy samozřejmě se tam zveřejňují kontroverzní obsahy, tak to může některé uživatele odrazovat, můžou být znepokojeni, platforma to musí řešit. Představa, že bez tohohle se nějakým způsobem jako obejdeme, je podle mě nerealistická. Ale to už jsem řekl asi tak většinu. Já jsem chtěl ještě říct jednu věc, a to že rozumím i tomu, co jste tady říkali, že vlastně je to hlavní platforma veřejné diskuse. Já si myslím, že ještě nejsme tak daleko ani u třeba bank nebo dalších víceméně nezbytných součástí moderního života, aby jsme na určité druhy služeb pohlíželi v podstatě jako na utility, jako že otevřete kohoutek, teče vám voda, zapnete vypínač, svítí vám elektřina, svítí vám světlo, jo, a taky by tady mohla být vydefinovaná nějaká minimální úroveň služeb, kterou musí dostat každý,
V praxi samozřejmě to není zas takový problém u té vody a u té elektřiny. Je otázka, jestli se k tomu časem dostaneme u elektronického bankovnictví a jinde, ale ta cesta procesní zatím je z toho pohledu lidí, kteří nechtějí řídit celé to podnikání, schudná. Moc se omlouvám za případně příliš dlouhé vystoupení. Děkuji. Já taky děkuji panu budoucímu řediteli odboru Habartovi a poprosím o stručnou odpověď paní Vachatovou, poté se tady hlásil z auditoria, se hlásím vy, poté bude paní poslankyně Voborská, potom pan Vávra, pan Veselý, pan Berkovec a já už bych to pomalinku sunul k závěru, protože si myslím, že se tady nesetkáváme naposledy, ale že budeme na různých dalších platformách muset samozřejmě diskutovat všechno to, co se nám potom bude blížit právě do poslanecké sněmovny. Takže já poprosím o krátkou odpověď paní Vachatovou, panu poslanci Hendrichu. Tak já jenom odpovídám, že CVVM jsme kontaktovali třikrát s negativním výsledkem, tedy vždy s odpovědí, že na to bohužel nemají kapacity a jenom krátce zareaguju na pana Habartu. Vy tady jste tak trošku bagatelizoval to, že vy si vlastně v podstatě jenom na tom ministerstvu vnitra povídáte. No, když nás zveřejňuje Centrum proti hybridním hrozbám, což samo o sobě zní docela strašidelně a upozorňuje nás na to a následně na to, ona tisk referuje jako o těch, na které upozorňuje Centrum proti hybridním hrozbám, tak si nemyslím, že je to hodné bagatelizace. To je ad jedna. Jen tak mimochodem nálepkování, zostuzování, neposkytování prostoru k debatě a obraně jsou jednoduchým a mocným nástrojem, který máte k potlačení nepohodlných nástrojů. A jak víme, a máme s tím bohaté a opravdu bohaté zkušenosti z minulosti, potlačování názoru nevede k řešení situace. Naopak, vždycky vede k eskalaci, prohlubování problému a k radikalizaci společnosti. Prosím, pamatujte na to. Já děkuji. Máte slovo. Dobrý den, děkuji moc. Já jsem Adam Ružička z Institutu H21 a jsem taky tady na projektu Svoboda slova online tady s kolegou panem Kužílkem. Mám rychlou poznámku a rychlou otázku. Ta první věc, já bych velice rád apeloval, abychom zahodili to sousloví škodlivý obsah, protože to neskutečně mate tu debatu, protože já si myslím, že se všichni shodneme, že je spousta obsahů, který škodí, ale ta otázka není zda něco škodí, ale zda dokážeme proti tomu efektivně zasáhnout, aniž bychom způsobili ještě větší škodu skrze zneužitelnost a vedlejší účinky. Takže pokud chceme používat slovo škodlivý, tak pojďme se bavit o nějakém ústavně chráněném škodlivém obsahu, který bezesporu existuje, a o nezákonném škodlivém obsahu. To je první věc. Ta druhá věc je to, že z diskuze, která tady probíhá, je zřejmé, jak gigantické slovo svoboda projevuje. My se tady bavíme o nějakém nálepkování, nezvaní do médií, evropské legislativy, domácí legislativy, DSA, mazání sítě a tak dále. Já bych se chtěl zeptat na velice úzkou podmnožinu tady tohohle gigantického tématu, které mě přijde, že teďka velice aktuální, protože se o něm má rozhodovat v následujících týdnech a to je postoj konkrétně volebního výboru k připravované legislativě, kterou tady zmínil kolega pan Kužílek na ministerstvu vnitra, konkrétně o blokování nebezpečného obsahu online. Protože minule, když jsme tady byli, myslím, v říjnu, tak jedna z těch navrhovaných doporučení bylo to, že by vláda neměla připravovat další legislativu ve jménu boje s vágně definovanými hrozbami, jako jsou například dezinformace anebo nenávist. Ten zákon se připravuje, je to ve jménu boje s jednou takovou hrozbou a tak by mě zajímalo, zda jste se posunuli a zda jste připraveni zaujmout stanovisko k tomu zákonu, které se připravuje na vnitru. Děkuji moc. Já moc děkuji. Technická paní Nováková? Ano, určitě. Prosím, ale krátce. Jestli můžu, já jednak, neberte si to ve zlém, ale přesně představujete toho člověka, který jako má nějaké předporozumění o tom, co je škodlivé a že mu jde jenom o to, jak správně proti tomu bojovat a dezinformace a tak dále. A to přesně bylo v úterý součástí debaty, že tohle vůbec vydefinované nemáme, protože prostě se ptáme, co je tím referenčním bodem a kdo je
tím, kdo určí, co teda je pravda a od čeho budeme odvíjet to, co je špatně. A potom teda si dovolím říct, já nevím, jestli tady mluvím i za nás, za ostatní kolegy, ale my prostě jsme zvyklí, jestliže se přímo nepodílíme na nějaké legislativní normě, tak jsme zvyklí se s ní nejdřív velmi podrobně seznámit. A rozhodně teda nikdo z nás, jak tady znám kolegyně a kolegy, tak nestřílí od boku, to nechcem, nebo to chceme. Takže vy teda buď víte víc než my, a tak po nás nechtějte odpovědi, protože my jsme žádnou tu normu neviděli. A ani tady jasně nezaznělo, jestli to, berte si to jako ne nějak jako špatně, ale prostě tohleto jsou odpovědi, to je přesně to zkratkovité myšlení, nevím, jestli to mám nazvat, že to je digitální myšlení, ale toto je zkratkovité uvažování, které my chceme teď trošku zbrzdit a sklidnit se a říct si, tak jako řekněme si, co je co a jak tomu kdo z nás rozumí. Já děkuji. Skutečně žádná legislativa ve sněmovně není a pan Habarta se možná k tomu vyjádří poté, jestli se něco připravuje nebo ne. Paní poslankyně Voborská se hlásí. Já budu stručná. Mám pocit, že tady se rozběhlo teď několik linií debaty, na kterou je potřeba navázat a nevyřešíme to určitě dneska. Já jednak bych chtěla se zeptat paní Vachatové, co bylo obsahem toho dotazníku. Nemyslím teď, abyste mi to říkala, protože je možný, že vzhledem k tomu, že vám to odmítlo několik agentur, tak některé otázky mohly být vyhodnoceny jako manipulativní. Jsou tam sociologové, dobře vědí, jestli ty otázky jsou vhodně položeny nebo nejsou. A třeba to byl důvod, proč vám to odmítli, já nevím. Jo. Zároveň v roce 2021 nebyl válečný konflikt. Vy jste říkala, že vám to odmítli z důvodu válečného konfliktu, ale ten začal až v roce 2022, takže nemohl to být z důvodu válečného konfliktu. Chtěla bych se zeptat na některé ty příklady, paní Sedláčkové, jestli se můžeme někde podívat, seznámit se s nima. Já předpokládám, že jsou někde buď na vaší platformě, anebo se k něm můžeme nějak dostat. Tak jestli byste byla tak laskavá, protože my mluvíme velmi obecně a každý vnímáme ty pojmy trošku jinak. A já bych byla ráda, aby jsme si přesně vysvětlili, o co nám jde, protože si myslím, že svoboda slova je pro nás všechny docela zásadní věc. A něco jiného je potom, jak se pracuje se svými daty, a jakým způsobem potom můžete ovlivňovat další lidi tím, že uvádíte nepravdivé informace. Bojím se už slova dezinformace, protože to už nabralo úplně jiný spád. Kolegové potom nazývají vlastně některé informace jako manipulativní. Myslím si, že to je mnohem zásadnější a je to výstižnější jako manipulativní informace než dezinformace, kterou potom každý říká každou chybu. Takže za mě určitě, abych byla pro, aby tahle diskuse pokračovala. Vím, že paní senátorka Kovářová bohužel už odešla a avizovala nějaký seminář. Domnívám se, že je důležité, abychom se o tom bavili. A zároveň mě teda mrzí, že už po několikáté nepřišli zástupci úřadu vlády. A já teda budu trvat na tom, abychom se někdy potkali s členy strategického týmu úřadu vlády, protože jejich role je poměrně zásadní v tomhle. A my tady, jak říkala kolegyně, pracujeme prostě s tím, co k nám až přijde. A neznáme všechny myšlenkové proudy, jak na ministerstvech, tak na úřadu vlády. A my bychom je taky rádi znali. Takže já děkuju. Já také děkuji. Myslím, že nás čeká diskuze i s Centrem pro hybridní hrozby a on se dneska omluvil z úřadu vlády pro nemoc. Bohužel nebyl nikým zastoupen. Nyní bude takovéto pořadí a směříme to už pomalinku k závěru. Pan Vávra, poté pan Veselý, poté jste se hlásil vy, poté ještě pan Habarta. Máte slovo. Já bych zareagoval na pana Habartu. To, o čem jste mluvil, samozřejmě je diskuze, kterou my vedeme několik let. A je to naprosto standardní a první prakticky námitka, která k tomu, co my říkáme, se vždycky vyskytne. Jedna reakce zcela zásadní podle mě je to, že pokud má někdo dominantní postavení na trhu, to znamená, že ovládá prakticky 80% dospělé voličské populace, získává informace primárně skrze něj, což nám mimochodem vyšlo v tom průzkumu taktéž, tak, a je to i z jiných průzkumů teda potvrzené, tak má poměrně velkou zodpovědnost a má hlavně velikou moc. A to se ukázalo, já jsem tady na posledním slyšení uváděl příklad, v Americe sociální sítě jedna, která se teďka ukazuje, že byly pod značným vlivem státu a tajných služeb, zcela jako
se to potvrdilo naprosto jako neprokazatelně. Dostávali zadání, co by měli cenzurovat, co by neměli cenzurovat, kdo by neměl mít prostor, komu by měly být zrušeny účty. To je jedna věc. Druhá věc je, že toho bylo prakticky využíváno v politickém boji, to znamená třeba poměrně respektovaný deník New York Post zveřejnil těsně před volbami informace o skandálu v rodině jednoho z prezidentských kandidátů. Ty informace byly na deníku New York Post byl okamžitě zrušený účet, zablokovány účty na sociálních sítích. Všechny média o tom referovali, jakože je to jasná dezinformace a vlastně na sociálních sítích byly blokovány příspěvky, které tenhle ten článek toho New York Postu sdíleli. Načež se po volbách ukázalo, že je to pravda. A následně renomovaný průzkum, já teďka se nespomínám jméno té agentury, opravdu to nebyla žádná dezolátská firma, ukázal, že to ovlivnilo výsledek voleb tak, že by pravděpodobně Joe Biden nezvítězil. Že i voliči demokratické strany by asi 16% z nich tuším, nebo 16% voličů, asi přesně nepamatuju to číslo, ale bylo to dostatečně vysoké číslo a na to, aby to změnilo výsledek voleb. Takže to je poměrně zásadní moc, kterou ty sociální sítě mají. A podle mě to je vlastně jako, by to mělo být děsivé pro každého, protože víš ten COVID, jo? Prostě Vojtěch Thon je respektovaný jako imunolog a v případě, že on zveřejní video na YouTube, což je hlavní platforma, kde se kdokoliv kouká na jako videoobsah, tak sice může dále šířit svoje názory a varovat třeba před nějakým závažným rizikem nějakého zdravotního problému, v tomto případě třeba pandemie, nebo vakcinace nebo čeho, a může mít pravdu, ale jeho platforma názorová se změní z 90% na 10%. Takže v tu chvíli, když ho někdo scenzuruje, tak prostě dokáže prosadit špatnou věc a umlčet ho. A můžeme si prostě říct, že vlastně je to všechno zcela v pořádku, protože to je právo té dané platformy dělat si, co chce. A jako ano, je to z hlediska určitého, je to její právo, já to nepopírám a já jsem vcelku pro volný trh, ale v tomhle případě tady dochází k poměrně značnému jako a složitému jako situaci, která by mohla vést k poměrně nehezkým koncům, si myslím. Já děkuji moc. Jenom ještě bych dodal jenom takovou a takhle. Často nám ještě pak říká, no pořiďte si vlastní sociální síť a tam si dělejte, co chcete vy. Což se stalo teda. Elon Musk si koupil Twitter a okamžitě, když tak učinil, tak byl napadán, že jako teda tam nesmí to říkat, co chce a vlastní ho teda to asi za mě dodá. Pan ředitel Veselý. Je velice jenom rychlá reakce na pana Habartu a pak teda dvě nějaké poznámky závěrečné z mé strany. Naprosto sama souhlasím, že mít kodex dobrovolný, aby byl povinný, zní absurdně. Nicméně to jsou přesně slova paní eurokomisařky Jourové v rozhovoru, který měla pro, myslím, že týdeník Echo. A já vám pošlu vám ten článek, kde o tom přímo mluví, že to je polopovinný ten kodex. A pokud dneska teda je ještě dobrovolný, tak už dlouho nebude a je tam ta sankce těch 6%. Jo? Ale teď už trošku vážněji k tomu, vlastně, o čem se tady bavíme. Já řeknu teďka takové dvě informace o tom, jak zaprvé Česká republika je vnímaná v zahraničí, ten kontext té svobody projevu v dnešní době, v těchto dnech, a potom, jaký dopad na Českou republiku má ta evropská legislativa, třeba toho typu DSA, podle zkušenosti ze Spojených států. Takže první informace o tom vnímání ČR zvenku. Včera nebo předevčírem publikoval u nás, o ČR, článek britský The Spectator. Nevím, kdo z vás zná tady tento týdeník, jedná se o jeden z nejstarších světových týdeníků vůbec. Vznikl skoro před 200 lety a jedním z jeho editorů býval třeba Boris Johnson. A já vám, kdo bude mít zájem, pošlu odkaz. Tam vyšel článek o tom, jak se do České republiky vrací cenzura a poměry, které tady byly ještě za doby normalizace a disidentů. A jsou tam probírány ty konkrétní případy lidí, kteří jsou v těch posledních dnech tady perzekováni a kriminalizováni. Jo, fakt to bylo takový hrozně smutný čtení pro mě, protože když jsme tu naši iniciativu před těmi 2 lety začínali,
tak jsme pak jako to brali tak, že ty poměry jsou už jako zhoršující se třeba v Británii a některých dalších zemích západní Evropy kvůli migrační krizi, kvůli tady těmhletěm, jakoby, kvůli těm událostem, ale my jsme si tady celkem ještě mohli užívat opravdu vysoké úrovni svobody projevu. To se v posledním roce radikálně změnilo a opravdu začínáme být vnímáni v Evropě skoro jako ti cenzurní jestřáby a mě to, přiznám se, děsí. Jedna poznámka. A ta poslední poznámka k tomu Twitteru. Zase mnozí z vás asi víte, že před půl rokem zhruba nebo kdy Twitter získal nového vlastníka. Velká celebrita světová, Elon Musk ji převzal. A co Elon Musk udělal? Tu cenzuru, která dneska probíhá třeba na tom Facebooku a jinde, on ji zrušil. On přestal ty informace filtrovat, začal se třeba věnovat více potírání dětské pornografie, která se tam předtím šířila, tak to teďka potírá tvrdě, ale zároveň již nefiltruje ty politické postoje, které byly filtrovány dříve, a dává tomu prostě volný průběh. Jo, je to takový model, který by se nám docela líbil. A teď je hrozně pro nás zajímavé, myslím pro nás všechny, by to mi zajímavé a poučné, jak se k tomu staví Evropská unie a komisař Breton, jo, který má na starosti DSA. A komisař Breton takhle zdvihá varovný prstíček a říká, pane Musku, to, co vy tam děláte, to jako není dobrý, to my si takhle nepředstavujeme v Evropě. A jestli tady v té Evropě nebudete respektovat ty naše poměry, které jsou teda blízké tomu, té představě toho DSA, než máte v Americe, tak my vám tady nedovolíme podnikat. Jo? A to je právě přesně, si myslím, ten signál, který bychom měli všichni vnímat, jestli teda to, co dneska na Twitteru je možné, jestli to není ten model, který my chceme tady následovat, my radši prostě budeme excesivně zasahovat do toho obsahu a DSA nám to jenom posvětí a já se bojím, že takhle to opravdu je. Já moc děkuji. Nyní pořadí. Máte slovo vy za malý okamžik, potom pan Habarta, potom pan kolega Berkovec, který se taktéž hlásil a potom už bych to pomalinku ukončil. Děkuji moc. Děkuji moc za slovo. Moje jméno je Vavruška, zabývám se digitálními technologiemi. Já když tu debatu poslouchám, tak mám jeden pocit z toho, a to je, že na prvním místě je politika a politizace téhleté otázky a moc se neřeší technologie, jak jsme se do toho situace dostali, proč vlastně se to řeší a taky, řekněme, určitý vědecký pohled a to, co dneska víme z oblasti neurovědy, to, co dneska víme z oblasti fyziky a co to vlastně ta pravda je, řekněme, možná i filozofický pohled. Myslím si, že do tohohle toho problému jsme se dostali, pokud odhlédnu ty politické důvody, z důvodu technologických. Máme tady prostě roboty, máme tady technologie, máme tady velmi silné sociální sítě, které jsou schopni manipulovat. My zpočátku těm sociálním sítím věříme, oni jsou tam pak schopni algoritmicky různě předkládat věci, které my nevidíme do těch algoritmů, nevidíme, jak nám jsou předkládány. Mohou na těch sítích fungovat různí roboti, případně fake identity, kde věříme tomu, že je nám něco předkládáno, což tak není. To jsou právě věci, které třeba Twitter se dneska snaží řešit a myslím si, že to je ten pravý důvod, proč celá ta debata o dezinformacích je relevantní, nicméně je potřeba ten pojem té dezinformace definovat. A já jsem tady chtěl udělat pár poznámek, vím, že nemáme moc času, ale takže jenom bych řekl takhle, když se podíváme na ty současné vědecké poznatky z neurovědy, z kvantové mechaniky a tak dále, tak je velmi těžké vůbec definovat realitu. Jo, objektivní realitu. Pokud nemůžu definovat objektivní realitu, tak bude velmi těžké definovat absolutní pravdu.
tyhle ty věci, které my tady diskutujeme, jsou v podstatě sociální konstrukty, ta společnost má nějaký sociální kontrakt, musíme se na něčem shodnout, abychom fungovali, ale podle mě je potřeba začít tady z té filozofické oblasti, abychom se vůbec shodli na těch základních věcech, na kterých si myslím, že podle těch vědeckých poznatků se dneska shodnout lze víceméně. A potom tu debatu směřovat dál. No, já bych řekl asi takhle, ta pravda je, to, co my považujeme za pravdu, je sociální konstrukt. Pokud někdo tvrdí, že existuje absolutní pravda, tak je to buď náboženský fanatismus, nebo jakýkoliv myšlenkový fanatismus, nebo jsou to logické úvahy, kdy můžeme tvrdit, že nějaké tvrzení je třeba nelogické, ale to neznamená, že to reflektuje nějakou realitu kolem nás. Poslední věc, kterou jsem chtěl říct, ty desinformace. V podstatě víme i ze zkušenosti, že jde o názorové debaty, že nejde vždycky o nějaká fakta nebo i nějak extrémně ověřitelná fakta, jde o názory. Ten problém těch dezinformací je v tom, že existují algoritmy, které a existují v podstatě, řekněme, podvodné způsoby, deepfake, nebo způsoby, jak prostě někoho ošálit pomocí technologií, které pokud se nebudou kontrolovat, tak je možné extrémním způsobem v podstatě kontrolovat, co si lidé myslí, nebo nějakým způsobem zasahovat do myšlení lidí. Ten boj s těmi dezinformacemi by měl být zaměřen ne na lidi, kteří si něco postují, ale na ty platformy a na to, jakým způsobem algoritmicky ty platformy fungují. A jak říkám, je potřeba tyhle věci prostě probrat víc nějakých vědeckých poznatků, podívat se, v čem technologie, které dneska máme, tu situaci mění a na základě tohodle hledat konsensus, než se dostaneme do politických sporů, co by mělo být povoleno nebo nemělo být povoleno. Děkuji. Děkuji taky. Pan Havarta a bude mít slovo poté pan Berkovec a pak už to budeme směřovat k závěru. Vy jste se hlásil. Prosím. Děkuji mnohokrát, pane předsedo. Já jsem ve snaze vyhnout se nedorozumění ve svém prvním vystoupení začal tím, že nejsem ředitel, místo abych začal tím, že já si ve skutečnosti vážím té petice i toho, co děláte. Protože by nebylo normální, kdyby společnost nedokázala vygenerovat nějakou obavu a nějakou tendenci řešit věci, o kterých si společnost celkem legitimně myslí, že nejsou dobře. Čili na poprvé jsem to neřekl, tak to řeknu teď. Já naopak jsem uklidněný tím, že jsou tady prostě lidi, kteří dokážou se dát dohromady a něco konstruktivního v tom způsobit, protože se jim nelíbí, jak se ta situace vyvíjí. A nechtěl jsem bagatelizovat názory CHH, já tady teďka nemůžu mluvit za ně úplně, ale možná bude nejlepší, když se jich prostě zeptáte, jak to mysleli. Já, když jsem si četl to jejich vyjádření, tak jsem měl někdy pocit, že by polovinu toho mohli říct i o mně, ale budiš. K tomu, co říkal pan Vávra ohledně dosahu vlastně Facebooku jako platformy, já si myslím, že tady se celkem shodnete i třeba s bývalou kancléřkou Merkelovou, která vlastně na to, že, co to bylo, Facebook nebo Twitter zrušil bývalému prezidentu Trumpovi účet v nějaké chvíli, reagovala tak, že to by právě nemělo být rozhodnutí, jestli si to pamatuju dobře, to by právě nemělo být rozhodnutí té platformy, ale mělo by to být rozhodnutí, ke kterému se dospěje nějakým jako regulovaným způsobem. Čili z tohohle pohledu ten důraz Evropské unie na nastavení těch procesů a jejich přezkoumatelnost je vlastně konzistentní už delší dobu. Jo? Evropská unie si nechce, a já zase tady už mluvím spíš jako za ministerstvo průmyslu a obchodu, aby si platformy dělali, co chtěli. Do jisté míry se ten obsah nechává na nich, ale ten proces se na nich moc nenechává. A to je asi i podstata toho, co myslel komisař Breton tím, že trval na tom, že Facebook bude poslouchat ta evropská pravidla, protože zase, jako kdyby to neposlouchal Facebook nebo Twitter, tak je nemuseli psát. Jo? To je jako zase ta regulatorní ambice Evropské unie tady být musí. Jo? Jinak by to úplně nefungovalo. Poslední věc, na kterou jsem byl tázán, byl ten zákon...
zákon o omezení šíření obsahu ohrožujícího národní bezpečnost online. Tak současný stav je ten, že to ani není rozesláno do vnitrorezortního připomínkového řízení, takže to vlastně nepředstavuje ani názor ministerstva vnitra jako takový. No, čili byla by nefér tady tvrdit, že ministerstvo vnitra má něco připraveného. Napsali to moji kolegové, částečně jsem se na tom podílel, čili je to expertní práce jednoho odboru a standardní postup je takový, a to tady už někteří poslanci a poslankyně naznačovali, že napřed se to pustí do vnitrorezortního připomínkového řízení, kde se k tomu vyjádří legislativní odbor, odbor prevence kriminality a dalších asi 50 odborů, které na vnitru máme. Potom se ty připomínky musí vypořádat a pak se teprve minister rozhodne, jestli to je zákon, který skutečně vahou ministerstva předloží do mezirezortního připomínkového řízení. V té chvíli se objeví v elektronické knihovně úřadu vlády, zvané ECLEP, a tam k němu bude mít, tuším, přístup i veřejnost bez nějakých dalších jako nutností podávat žádosti podle zákona o svobodném přístupu k informacím. Já vidím, že pan doktor Kužílek už se na mě usmívá. Každopádně potom to bude, se bude dát mluvit o tom, že je to nějaký návrh ministerstva vnitra. Jo? Jestli já chápu tu situaci dobře, tak teďka probíhá diskuse, do jaké míry tohle má být ta nosná součást boje proti dezinformacím nebo ne, nebo jestli tady nemají přijít napřed nebo současně nějaká jiná opatření, dejme tomu měkká, ať už je o zvyšování mediální gramotnosti nebo cokoliv jiného. Čili já vám ani neřeknu, jestli tady jsou nějaké termíny, ve kterých se něco stane, protože to nevím. Poslední věc, a to už budu úplně na konci, potřeba definovat dezinformace nějak jako abstraktně nebo právně. Já vám dám příklad nebo příměr z pornografie. Jeden anglický soudce kdysi prohlásil, že pornografii definovat neumí, ale když ji vidí, tak ji pozná. Jo? A zákon, ku podivu i trestní zákoník, který by si měl jako dát záležet na jasnosti a přesnosti, v podstatě sice říká, že kdo šíří pornografické dílo písemné, zvukové, obrazové a tak dále, tak může být potrestán, ale vlastně není to jako vázaný na tu definici pornografického díla jako takovou, jako na ty účinky. To znamená, v níž se projevuje neúcta k člověku, násilí, styk se zvířetem, já nevím, co dalšího. Jo, už si to nepamatuju přesně. Čili tam se vlastně stejně tak u té dezinformace nemusí definovat, co to je dezinformace. Jo, protože otázka je, jestli by to vůbec jako nějaký zákon dokázal definovat tak, aby se na tom všichni shodli, ale dá se tam definovat, jako jak moc škodlivé to musí být, aby se s tím stát zabýval. Jo? A to je právě potom to hledisko, které dokážete podrobit třeba soudnímu přezkumu. Protože když tam vymezíte ty oblasti, ve kterých se to má projevovat, vymezíte tam ty subjekty, které to mají nebo nemají šířit, a vymezíte tam tu závažnost, tak všechno z toho je potom soudně přezkoumatelné. Ale to je tak, abych tak stručná reakce na to, co jsem slyšel. Děkuji. Já taky děkuji. Několikrát se ještě hlásil pan Třešňák, tak ještě mu dáme prostor před panem poslancem Berkovcem, který bude poslední, pokud chce. Ne, on bude jako poslední, tak já to tady řídím, ještě znovu zopakuji. Já budu stručný, já jsem, trošku mi to sebral pan Haberta. Byla to reakce právě na to Ilona Muska na Bretona. Já nechci interpretovat to, co řekl Breton, a asi ho nebudu určitě obhajovat, a možná ta slova použil až příliš tvrdá a někam zabíhal do roviny výhružek, ale ve své podstatě tím jenom řekl to, že pokud tu podniká někdo v oblasti online platform, tak by měl dodržovat společná evropská pravidla. Viděli jsme to už i, a bylo to tu dnes zmíněno, GDPR, také se tomu Facebook a Twitter ve velkém bránili, a přitom, ať to bylo velice demonizováno, tak šlo především o ochranu osobních údajů. A možná ještě zareaguji, protože vím, že panuje ta skepse k jednotlivým ustanovením DSA a to, co zmínil ještě v tom předchozím vystoupení pan Vávra, že vlastně by to legalizovalo ten současný postup. To je v
V tuto chvíli je to spekulace, protože ještě nás čeká implementace, čeká nás, než to nabíde účinnosti, protože bude to součástí té národní legislativy. Takže určitě se ta debata povede ještě dlouho, nicméně ono to nelegalizuje to, že si mají stanovit pravidla. Ono to těm pravidlům dává jasné rámce a hlavně jasný rámec těm jejich smluvním a těm obchodním podmínkám. Takže když tu bylo uveden příklad, dejme tomu s covidem, to by tam tedy museli pak, a teď předjímám já, omlouvám se, jasně vymezit, že o covidu budou informovat jenom jednostranně. Jinak musí všem zaručit rovný přístup. Takže to jsou už debaty opravdu na úrovni toho, až možná za rok, za dva, a jakým způsobem reálně to bude implementováno a jakým způsobem bude ten dopad do toho fungování těch samotných sociálních sítí. A nebo zdali vůbec pan poslanec Berkovec. Děkuji, pane předsedo. Já jak to tady poslouchám, tu debatu, tak dovolte dva takové malé výlety do nedávné i dávné historie, takové deja vu trochu. Je to i dohledatelné, protože my jsme v tomto volebním období neměli mnoho těch interpelací. Při jedné interpelaci na pana premiéra se jedna naše paní kolegyně ptala na konkrétní případ jedné soukromé společnosti, která někde zastavila nějaký účet nebo něco někde vymazala. Pan premiér na to odpověděl a ptala se, kdo to přikazuje. A pan premiér na to popravdě určitě odpověděl, že to byla iniciativa a rozhodnutí té soukromé společnosti. Načež vystoupil jiný pan kolega poslanec k tomuto konkrétnímu případu a řekl, že podle jeho informací to bylo na doporučení, nikoli na zákaz samozřejmě, ale doporučení telefonát jisté tajné služby. Na to už pan premiér neodpověděl. A v tom já jsem měl to deja vu z té minulé doby, kdy se v době té normalizace tak to rušili divadla, kapely a výtvarné akce a nejrůznější věci. A ono se vždycky vědělo, kdo to zakázal, který ten orgán, ale ne vždycky se to řeklo a ne vždycky se to chtělo říct. Tak většinou to bylo tak, že se řeklo, to rozhodli oni. Přičemž nikdo nevěděl, kdo jsou to ty oni. Ale bylo to takový to, ty nahoře, to ví to, to mi jako... Protože alibismus úředníků tady byl vždycky. Tak to je to moje deja vu. A teď se vrátím k tomu, co jsem říkal dneska na začátku, kdy jsem připomínal názor pana Kužílka, který mezi tím přišel, kterého tady vítám, který jasně řekl na tom podvýboru, že to téma je tak široké, že bychom ho měli jasně strukturovat. A podle mého pocitu velmi silného bychom měli některé ty otázky, které se týkají porušování práv, ústavy a tak dále, přenést také na ústavně právní výbor. Není to, pane předsedo, hlasovatelný návrh, jenom to berte jako podnět a já se o to určitě v nějaké debatě, ať už s paní profesorkou Válkovou nebo s předsedou ústavně právního výboru, budu snažit zasadit. To je všechno, děkuji za vaši pozornost. Já taktéž děkuji, myslím, že nás čeká ještě celá řada různých diskuzí, jak říkal pan náměstek, třešně a kulatých stolů, seminářů a že nás, myslím si, čeká skutečně vydefinování některých pojmů. Nicméně v tuto chvíli já končím rozpravu tady k tomuto bodu a požádám paní zpravodajku Ninu Novákovou o načtení usnesení. Děkuji. Děkuji, pane předsedo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, členové volebního výboru, dovolte mi, abych navrhla usnesení ze 16. schůze volebního výboru k petici proti omezování svobody slova na sociálních sítích. A návrh usnesení je tento. Volební výbor Poslanecké sněmovny po vyslechnutí úvodního slova poslankyně Niny Novákové, informací od zástupců Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky a Ministerstva vnitra České republiky a po rozpravě žádá dotčená ministerstva a úřady, aby všem připravovaným krokům souvisejícím s bojem proti dezinformacím předcházela debata za účasti veřejnosti. Já děkuji, necháváme hlasovat, kdo je pro toto usnesení. Všichni, kdo je proti, kdo se zdržel, nikdo, děkuji pro záznam. Tím pádem končím tady tento bod a dávám dvouminutovou nebo tříminutovou pauzu mezi dalšími body. A děkuji moc všem zúčastněným.